Jsme zahájili toto utkání a balonu stojí dlouholetý hráč německého Mannheimu Tomáš Procházka, který také se rozehrál a jdeme na to. Oproti jiným zápasům tento se již hraje 2x20 minut a ne 2x15, což je důležité říci na úvod. Ano, Tomáš Procházka u balónu. Snaží se to sám zavést někam. Ještě tam bojuje Jakub Kindl. Vybojoval také balonek přes faul rakouského hráče a Kindlou balonu stále. Snaží se něco myslet, nakonec nahrává dozadu na Zgraju. Zgraje se snaží přes pravý mantinel dostat balonek, dostává ho na Procházku. Procházka lepře dostává se i do kruhu, ale nahrává přímo na nohu Kindla. Z toho nic, z této akce nakonec nic nebude a balonek má WAC.
Binder. Lindenthal. Plest Lindenthal, ale nepřesná hrávka u balonu Hanus. Po něm zgraje. Češi drží balonek, ale Rakušan hodně vytahují pres. Procházka. Procházka se opět dostává až do kruhu, ale nemá kam. Zatím nechávají, protože žádný foul neviděli. Opět Procházka zachytil vyhození Rakušanu. Byla taková NPMem, ale nakonec se to dostal, ale potom se chtěl balonek. Kaut. Střela Péma a je to branka. Ano, Rakušané se ujímají vedení. Po této střele byl to nakonec hráč, tak to nebyl Pém, ale nakonec to byl hráč číslem 8. Matias Podpera, ale není už balonu. Ano, ještě to uděláme to jednou. A dostal moc prostoru. Teď tady jste neviděli, ale nakonec z toho bude trestný roh pro český tým. Nevím, co tam bylo za foul, jestli... Neviděla jsem. Myslím, že nějaké to sekání a rozhodčí to nekompromisně ukázal, že to bude roh. Ke střele se připravuje Lukáš Plochý s číslem 17, vedle něj Jakub Kindl a uvidíme, co z toho myslí. Nahrávat bude Martin Hanus. Hanus nahrává Plochý, Ploché mu to skočilo, ale rozhodčí to nechali a Plochý nakonec netrefil bránu. Rozehrávat budou Rakušané, konkrétně Lorenz Lindenthal. Ještě jednou se na to podíváme, ano, nepřesná střela mimo tři tyče. Ano, Barta u balónu. Byl faulován, Češi zůstanou. Míšku, ale i hned ho ztratili a tady Kaut utočí po levé straně. Kaut zkusili vystřelit, ale nic z toho nebylo. Tomáš Hanus celkem efektivně a zároveň efektně dostal balon na druhou stranu hřiště a zbavil tlaku český tým. A zde vidíme Ondřeje Dubinu. Nakonec toho pro Čechy nic nebylo. A celkem rychlý gol. To není vůbec špatně pro Rusy, se bohužel do české brány, ale o to ten zápas bude určitě zajímavější. Já si myslím, že týmy jsou oba dva stejně silné a těch golů spadne ještě spoustu. Ano, třeba teď je z hole Lukáše Plecho, nakonec se byla tam, ano, hra na zemi rakouského hráče Bernarda Hajose a bude z toho další trestný roh pro český tým. Opět ze stejné z levé strany od pohledu branky. Ke střele se připravuje opět Lukáš Plochý. Případně tam ještě po levé ruce má svého spoluhráče Zubance, anebo je tam ještě Ondra Dubina. Nahrávat bude Martin Lehovec, uvidíme, co z toho vymyslí. Nahrává Lukáš Plochý, opět střílí a tentokrát se mu již daří trefit bránu. A to dokonce tak, že skóruje a český tým vede. Nevede. Nakonec nevede, protože je to jenom 1-1. Třeba později bude vést. To byla pěkná střela, Kliči. To bylo, to ani neskočilo. Střela se to. Pěkně umístěná, rychlá střela, brankář s tím neměl moc to dělat. No, Lehovec se snaží ještě něco vymyslet, nakonec to bude jen dlouhý roh. Teď bude rozehrávat Ondřej Dubina. Krásně na Urbance, který se uvolnil uprostřed hřiště a Martin Lehovec tam zahrál nohou. Rozehrávat budou Rakušané. Biasmír. Zvednuté od českého hráče Urbance a Mayer opět bude rozehrávat. Tak Daniel Kauce to nakonec ujímá. Mayer. Ano, nakonec Podpera z toho nic nevymyslel a Češi mohli jít do útoku. Ale naopak z toho je protiútok Rakušanů, který dobře vyřešil brankář Hanus a Češi budou rozehrávat.
předtím ještě ale vystřídají celou svou pětku, na hřiště přichází opět původní formace a teď Bárta chybuje, zahrál nohou, takže Rakuše nebudou rozehrávat. Kau. Majer. Dobrý křižný pas, ale moc dlouhý na Dominika Kauta. Skraja. Jestli to nebylo zvednit ve šumě, ale... Podle mě se to zvedlo od jeho rukavičky. Ano, je to dost možné. No, konec stejně Češi rozehráli už, není o čem. Rozehráli pouze do zadního autu, takže... Brankář Melins nahrává balonek Majerovi, který rozehrál a ještě bude rozehrávat možná znovu. Tak ne, nakonec si Julián PM se toho ujímá, teď Majer. Špatné zpracování. Majose a teď opět ten knockout. A to bylo přímo do hráče, to se nedělá. Hanu. Snažil se nahrát na Bartu, ale to úplně nevyšlo, i když tam ještě Kindle bojuje a nakonec se vybojoval. Zdraje u balonku. Ještě se podíváme na tu celou situaci. Ano, ano, tam měl kaut. To zahrál úplně dobře a po právu měl balonek český tým, ale teď ho mají Rakušané, kteří se rozehrávají. Hanes pod pera. Naběhl přímo do holet Martine Hanuse a teď díky tomu, že Tomáš Procházka něco rozjet nějakou tu útočnou akci. Nakonec ne, nakonec nahrává Markus Grajovi. Ano, Jakub Kindl je před brankářem, ale trefuje ho. Benjamin Melin si připisuje další dobrý zákrok, ale ještě Češi budou rozehrávat. To nebyly 3 metry, i když se Michal Bárta hodně snažil. Očividně o tom i ví a pouze zkusil, jestli rozhodčí dávají pozor. Ondřej, kdyby na pouze blokoval balonek a vytěsnil ho do autu. A tady byl zvednutý balonek už od rakouského hráče Matiasa Podpery. Tomáš Procházka má jaké to bolavé zranění. Ondřej, kdyby nahrává na Jana Urbance. Ten balonek ale nespracoval úplně dobře a také fauloval. Tobias Meyer se snažil, ale ho Jana Urbance nepřetlačil a budou rozehrávat Češi. Že Rakušané hrajou takovou tu zónovou obranu opět ve formaci 2-1-2, kterou vytrhují maximálně na půlku, dál nechodí. Hrajou takovou tu klasiku a teď rozehrávají, ale Češi se nestihli postavit, mohli toho využít. Teď Lukáš Pochy efektivně skočil debičkou pro svý hokejku, možná u toho byli trochu podražen, ale už po hvizdu. Lindenthal. Dostal balónek až do rohu na svého spoluhráče. Ale ten, bohužel pro něj balonek nespracoval. Dubina. Společně s Lhovcem si nahrávají. Hledají nějakou tu skulinu v obraně WAC, ale zatím ji nenašli. Zapově se k ním Svatoň. Teď si jim vyměňují s Lhovcem místo. Přichází pomoc i Plochý a celá česká formace trochu rotuje. Bohužel to nic nebyl nakonec a tady může zaútočit. A břevno nebo spojnice zachránila český tým od toho, aby obdržel druhý gól. Naštěstí to tak nebylo a Plochý může rozehrát další útok. Tak ne, tak budou útočit Rakušané. Ten dál rozehrává. Binder. Opět Lindenthal u balónu a zády, teď by ho Češi mohli trochu presovat a to se jim úplně nepovedlo a nakonec Plochý získá balónek na své polovině. Dává, ale nepřesnou přihrávku. Pojďme se podívat ještě na tu spojnici. Ano, byla to spojnice. Štěstí pro český tým. Tady máme závěru brankáře Benjamina Malince, který ještě tolik práce neměl. Vlastně ani jeden brankář ještě nemusel vytahovat nějaké skvělé zákroky. A tady Martin Hanus. Bolonku dlouhle. Dlouholetý hráč v Německu, nyní hraje za pražskou Slávii. Společně tady
Markem s Grajou si nahrávají, jsou spoluhráči právě z Pražské Slávy, takže si určitě hodně rozumí, stejně jako tady Jakub Kindl, který vybojoval balónek a Tomáš Procházka radši uklidňuje hru, nahrává zpátky na Hanuse. Rakušané opět to trochu zatáhli na polovinu, teď se snažil to vytáhnout, Podpera tam trochu presuje. Ale Procházka se z toho dostal, pěknou kličkou z Graja. Z Graja ztrací balónek a rozhodčí to, zastavuje hru a dává zelenou kartu. Dominik Kautovi za nějaký předchozí přestupek ukazuje. A zároveň si jeden z týmu bere timeout, oddechový čas. Ano, ještě do konce prvního poločasu zbývá nějakých 8 minut 48 vteřin. Zatím je hra poměrně vyrovnaná. Je strašně moc vyrovnaná. Nehraje se jenom na jedné půlce jako v minulých zápasech a hraje to opět pěkná. Ze šancí ještě tolik nebylo, ale hra se přelévá z jedné strany na druhou. Možná trenéři jim teďko naordinovali, aby trochu tu hru uklidnili a hráli z zabezpečené obrany. A vidíme, jak se to obou tým povede. Češi ale naopak hodně vytáhli svou obranu. Se jim to teďko nepovedlo, chtěl jsem říct, že ji teďko Podpera překonal, ale byl vrácen zpět. A otehrávat se bude až skoro na polovině Rakušanů a Procházka teď skvěle vystihl přihrávku. Rakouska tým dostává se i do kruhu, ale opět z rohu. A nic z toho nevymyslel. Rakušané střídají Daniela Kautu balónu a... Každopádně to vypadá, že by jim trenéři radili, aby hru uklidnili spíše naopak. Tak uvidíme, jak mám drží síly. Vypadá to, že se vzájemně chtějí tak zvají uhonit, ale... Jakub Kindl, Martin Hanus. Kabarta tam bojuje, ale nevybojoval balónek. A to byl faul na Jakuba Kindla na Podperu. A zhrávuje Daniel Kaut na vlastní polovině. Podpera. A tam Dominik Kaut fauloval. Rozehrá budou opět Češi, kteří mezi tím ale vystřídají. A ještě je celá nová pětka. Balónu Martin Lehovec. Ondřej Dubina. A tady brankář českého národního týmu Tomáš Hanus, který také dlouho hrával v zahraničí, konkrétně v belgickém týmu. A tady vidíme gól. Skóruje Lukáš Plochý. Je to tak číslo 17. Co bych na týho rána byla dobře umístěná. Procedil to skrz golmana a český tým vede. Po takové nenápadné akci, ale vyjeví, že je při chuti. Martin Lehovec se dostává proti golmanovi, ale neuspěl. A tady ještě vidíme jednou tu střelu, kudy tam prošla. A brankář si nepoužíval pravou tyčku. A tak očividně taktika českého trenéra Troníška teď vyšla a Češi po právu vedou. Dubina. Lehovec. Češi v klidu kombinuje na své polovině, teď tam přišel pomoci Plochý a Svatoň na levé straně vrací zpět. Snaží se asi rozpohybovat rakouský tým, ale takovými nepřesnými přihrávkami se to úplně nepovede. Ano, tam Dominik Kaut pěkně si postavil balonek a získal ho po faulu českého hráče. Daniel Kaut Podpera. A to byl faul, ano, hrál na zemi Martin Lehovec. A naštěstí to nebylo nic horšího. Tam si Dubina boje s Podperou a nakonec toho. A to byla nahrávka dohle na zemi, to rozhodně má být proti a dát na český tým. A rozhodčí to asi úplně nepostřehla. Ale naštěstí máme balonek i tak, protože zajel potom do zadního autu. Takže je Dubina s Lehovcem. A to je špatná hrávka Dubiny, Lehovec se snažil bojovat a nevybojoval.
A naštěstí Hajo si trefil nohu, kompromisně ti vlezl, skočil. A faul Michala Bárty za zelenou kartu. Jeho hokejka se zaklínila mezi nohy rakouského hráče Daniela Kauta. Tady vidíme trenéra českého národního týmu Petra Troníčka, který s ním určitě nebyl úplně spokojen. A teď bude muset vymyslet, jak to Češi zabetonují, aby nedostali gól v následující minutě, po kterou budou hrát jenom ve čtyřech. Teď teda se Češi nemusí úplně obávat, mají balonek na svých holích. Hra rozhrává na Kindla, který vybojoval balonek přes Daniela Kauta, může vystřelit, je v útočném kruhu, střílí, ale dobrý zákrok brankáře Melnice. To bude pouze dlouhý rok, ale pořád má Češi víc držení. A teď hra dobře obehrál Peru a Kindl se snažil trefit asi mnoho soupeře, co se mu nepovedlo, a teď se tam dožadoval písknutí rozhodčího, které nepřišlo, proto se hraje stále dál. Trochu skrumáž, ze které Češi ale vybojovali balonek, a Martin Hanus se může pokusit něco podniknout, trefil aspoň nohu pod pery a bude moct rozehrát balonek z nebezpečné pozice. Procházka. Pěkný šlajzovaný balon, ale neprošel až na Kindla, tak může zaútočit. Rakouský tým, ale podíváme se ještě. No, tam byl faul. Český hráč a ještě teď. Český tým už je v plném počtu a mohl by opět skorovat. Myslím, že bychom se vůbec nezlobili tady. Třeba půl minuty do konce, to je lepší do druhé půlky nastupovat se skorem a gól vyšší muž. Než druhý tým, samozřejmě, no tak čím víc gólů dáme, tím víc bodů máme, jak se říká. A teď Rakouské nemůžou, tak už nemůžou. Plochý dobře zakročil, dobrý defenzivní zákrok. Má balonek na své holi. Snaží se najít z Grajů, to se úplně nepovedlo. Já myslím, že tam ještě za sebou má Bártu. Tak pustil balonek za svá záda. Rakouské nerozehrávají. Kurtera. Probe foul, ale pořád má balon na své holi. Tam je Hajos. Snažil se nahrát na číhajícího Majera, ale ten balon nedošel. Tak Procházka může zaútočit. Ale je v oklíčení, potřebuje vypomoc spoluhráče, který se přichází, ale zatím nehrá. A to myslím, že bylo zavřen. Rozhodčího nechali hru běžet a Procházka se podle mě jasně dožadoval trestného rohu, protože toto by se nemělo. A teď naopak písknutí proti němu, tak to rozhodčí úplně nezvlád, myslím, ale bohužel o 30 nic neuděláme. A tak rovno zehrávají Rakušanové Lindenthal. Ano, ztratil balónek. A teď pod perami míří na útočnou plnou Čechů. Tam je tvrdě atakován Plochým. A také ztrácí balónek. Podíváme se na to zavření ještě jednou, jestli tam bude. No tady ještě nebylo, tady ještě nepřišlo a tento moment už nebylo kam to dát. Ano, bohužel rozhodčí asi měl zakrytý výhled, nebo nevím, to se to asi posoudil jinak. Každopádně teď už se s tím dá nic dělat. Ano, nezbývá nic jiného než hrát a dát gola jinou cestou. Ano, Plochý, dal si balon na dlouho, ale i tehou usměrnil na nohu rakouského hráče a bude to trestný. Teď je na hřišti, ale už Tomáš Procházka, takže na místo střelce se staví on. Lukáš Plochý až na druhém stanovišti a rozehrát bude Martin Lehovec, tak. Já si myslím, že je to spíš udělání tak, že nahraje Lukášovi Plochýmu, který střílel předešlý dva rohy a je to možné, no. Tak nakonec ne, nahrává na Martina Lehovce, který si zběhl k tyči, ale tam to Rakuše neočekávali, tak Češi budou muset podniknout nějakou jinou výpravu do kruhu soupeře.
Dubina se dostal až na vlastní polovinu a společně s Urbancem přihrávají a mají ještě 20 vteřin na to, aby něco vymysleli, no tak toto ale úplně nepůjde. Pochý neměl lehkou situaci a teď Procházka. Procházka hodně tvrdě byl faulovan, má ještě výhodu, Plochý střílí a Lehovec má ještě možnost 7 vteřin do konce. Nic to nebude. 4 vteřiny, Procházka ještě se snaží vybojovat, Plochý a gol, ale a rozhodčí ho. Rozhodčí teď se jdou poradit asi o tom, jestli to byl gol nebo ne. Ještě uklidňuje. Tam každopádně Lehovec ještě předtím zaváhal a mohl to být gol jasný a rozhodčí se nemusel dohodovat. Ano, ano, přesně tam ten moment, teď jsme to mohli vidět, kdyby vystřelil. Uvidíme, je to zajímavý souboj česko-rakouské duo rozhodčích. A gol uznává, takže... Takže do druhého poločasu nastoupíme se dvougolovým náskokem. Je to skóre 3-1, konec prvního poločasu, vidíme se za chvíli. Playo.tv live broadcasting. Ale jistě se vracíme do tohoto zápasu mezi českým národním týmem a rakouským WAC. Po prvním poločase skóre 3-1. A teď ano, vidíte, Michal Bárta se snaží hned po pravé straně rychle překvapit Rakušany, ale zahrál vysoký balónek. Rozhodčí ukazuje roli. Zahrává Tobias Majer společně s Danielem Kautem a nyní už je u balonu, ale kapitán s číslem 8 Matias Podpera, který byl foulován, takže Rakušané budou zahrávat. Majer, Daniel Kaut,
ještě pořád má balonek na své holi, ještě Jakubin ho nezbavil, to je Daniel Kau. Majer. Přehrávka středem, která prošla pouze na českého bránce, teď myslím, že to byl Martin Hanus a od něj se balon. Rakušení sníží skóre na 3-2. Bohužel pro Rakušany rána byla mimo branku a český tým bude rozehrávat zadní aut. Bohužel Rakušané skórují a snižují na 3-2. Jo? Tak jo. Uděláme se, jestli to... Bylo to dost na hranici, ale rozhodčí uznali, takže... No, ještě Lukáš Plochý s Markem s Antoniem se pokoušeli nějaký ten protiútok, ale... Bohužel Ček nestihli a... Tak už ne, rozehrávají zadní aut. A stejnou situaci si teď zkusí i Češi, budou rozehrávat vlastní poloviny. Konkrétně Ondřej Dubina. Přímo na Marka Svatoně, který má pořád balonek na své holi a zájelstně tady na vlastní polovinu, dokonce až do vlastního kruhu, tady Martin Lehovec. Lukáš Plochý. Skvělá kombinace. Dostává se až do kruhu a střílí, je to gól! Martin Lehovec skóruje a skóruje 4-2. To byla pěkná souhra. Z vlastního kruhu se dostal vlastně až před branku soupeře a skóroval. Dělal se krásnou hned po předkruhu, pak měl prostě volný prostor pro střelu a vedlo se. Přesně tak, tak teď Češi opět u balónu, třeba vymyslí další podobnou akci. Plochý. Nabíhá mu tam Lehovec, ale Plochý se rozhodl, že nenahraje a radši poběží sám. Zahraje se na takového solistu a uvidíme, jestli mu to vyjde. Dál soluje, je to taková one man show, která právě skončila. U balonku je Martin Lehovec a chtěl ho dostat zpátky na Plochého. To se mu sice nepovedlo, ale rakouský hráč si balonek hodil na svoji nohu. Uvidíme další trestný roh v podání českého týmu. No, Lehovec rozehrává, Plochý střílí, ale trefuje brankáře Melince, takže z toho bude pouze postarení aut. Vymyslel sám Plochý, dohrává Urbancovi, který může střílet další gól! Krásně, krásně to vymysleli, Jan Urbanec skóruje 5-5-2. To bylo hodně rychlé rozehrání bočního autu. Je těch útů hodně pomohlo, které na zvýšení na rozdíl o 3 góly je rozhodně uklidňující. To určitě, mají teď o 3 góly blíž k bronzové medaili z tohoto turnaje. A Rakušané určitě si to nechají jen tak vzít, pořád ještě mají hodně času, mají 14 minut. Teď teda Češi u balonu. Konkrétně Martin Hanus a tady vidíme rozhodčího Alexandra Tota. No. Hanus. Až zapomněli jsme zmínit, že v rámci českého týmu je nyní
už změna tady, ještě si zopakujeme tedy gól, ale do branky českého národního týmu přišel Michal Kouřímský, kterého jsme mohli před pár zápasy vidět v bráně Bohemians Praha. Tak snad se mu podaří to samé, co v bráně Bohemians vychytat čisté konto a Češi se umístí na třetí místě. Anus. Přidávka na Procházku neprošla. Ale Lindenthal startně balonek a teď... Ale to byl skoro doplodění hokejíky, to byl zbytečně ztracený míč. Dominik Kaut se snaží vymyslet, je sám v rohu, Češi ho tam nechávají celkem volně. Tady bojuje Binder proti Kindlovi. A rozhodčí mu se něco nelíbilo, bude nějaká penalizace pro Michala Bártu a dostává druhou kartu, žlutou, na dvě minuty zasekání, přesně vidíme signalizaci, jako v ledním hokeji. Uvidíme, ano, tady ho máme, Příšníka. Oslabil český tým, tak uvidíme, dvě minuty je poměrně dlouhá doba na to dát aspoň jednu branku. Češi hrají ale poměrně aktivně, vytáhli to hodně vysoko, zejména tady Procházka. Teď tady už zpět zatahují, protože tam nechali volného hráče a tam... Dobrý záchrok Kouřímského, který balonek usměrnil přímo do Bernarda Hajose, který se tam potom lehnul a dával si šlofíka chvíli. Dubina rozehrává, snažil se dostat balonek na plochého, který si zde nabíhal, ale to se mu nepovedlo, Plochý si sám balonek vybojoval a sám ho také ztratil. Když český národní tým hraje v oslabení, tak se snaží útočit a nenechává si zatlačit jen na svoji polovinu. No, to je myslím dobrá taktika, protože čekat ve vlastním kruhu, až dostanou gól, a to o to úplně nestojí. A tak... No, Lindenthal kombinuje společně s Majerem. Slovo dostává na druhé straně další rakouský hráč, ale týž Lehovec. Lehovec se nechal faulovat. V klidu si rozehraje. Z trestu ještě zbývá něco okolo půl minuty. Češi zatím zvládají oslabení dobře. Lindenthal vidí tam vepředu nabíhajícího Kauta. Ale Kauta také dostává balonek, dostává se i před bránu a nahrál. Je to bohužel gól. Volný hráč, to byla zásadní chyba českého týmu. Měl prostě volnou branku a neměl žádný problém zavěsit. Ano, Bernard Hajos bohužel snižuje na 5-3 pohledu českého týmu. Vidíme úplně volný hráč. Jak to mohl dopustit Marek Svatoň? Vůbec orientace na balonek. Bohužel i takové chyby se stály v národní týmu tady, ale Jakub Kindl, tak to byl krásný zákrok bohužel od rakouského hráče. Tobiase Majera, který na brankové čáře chytil balonek, ale nyní Češi rozehájí, tady Tomáš Procházka, rozebíhá se opět k nějakému tomu útoku. Jakub Kindl snažil se ještě dostat na Procházku, ale ten byl moc daleko. Marek Svatoň fauloval, bohužel bylo tam sekání. Rakušané si rozehrají ze své poloviny. A Češi jsou v pěti, to už je důležité také říci. Tady Julian Pem nezvládl chytit balónek a rozehrává Martin Hanus, opět zadní aut z Graja. Opět Hanus. No, Češi teď vyčkávají trochu, ale dostali se do presu. Z Graja se z toho teda pěkně dostal a tady s Procházkou můžeme něco vymyslet. Plochý v rohu. Plochý pořád. A byla tam noha a Češi budou mít další možnost dalšího trestného rohu. Máme na hřišti dva střelce, uvidíme, jak se postaví. Myslím, že Procházka asi bude ten hlavní střelec. A tady opět trenér českého národního týmu Petr Troníček. Uvidíme, jestli mají nacvičenou nějakou tu fintu, kterou předvedou tohoto rohu, nebo bude to opět střela, i když v jednoduchosti je krása. Každopádně je zvláštní, že druhý střelec se staví až do levé na kouku. Předpokládám, že by to mohla být střela nebo nahrávka úplně doleva.
nebo překvapí, nahrou to na Kindle. Na, tak byla to střela Procházky, která se mu vůbec nevyvedla. A z toho je protiútok. Julian Pen proti k brankářovi a netrefuje bránu. Naštěstí pro český tým to skončilo tak, že rozehrává jenom zadní auta. Ano, naštěstí. A teď Češi mohou opět podniknout nějaký ten výpad, ale ještě se na ně počkají. Zatím se postaví, v klidu se zastaví. Je vidět, že Rakušané teď trochu... A ještě se podíváme tady na tu střelu jednou. Ano, to vůbec se Procházkovi nepovedla. A byl z toho rychlý break soupeře. A teď plochý v obraně netradičně. Nahrává dopředu na Procházku. Chtěl se to zpátky vrátit na plochého, bohužel ten byl moc pomalý. A Procházka se tam dožadoval nějakého toho trestného rohu a nakonec to bude teda jenom roh dlouhý. A víme Lukáše Plochého, v současnosti hráče německého Hamburku. Dubina, Kindl. Opět Dubina. Hnus. Kindl se přeběhl na druhou stranu hřiště a získá balonek. Tam je křížná přihrávka na Procházku a ten bohužel balonek nestihl. Ale Rakušané pouze vyhodili na hokejku Dubiny. Tak si to bude moct zkusit ještě opět znova rozehrávat zadní aut. Dokonce zbývají nějakých 8 minut. A Češi vyjdou o 2 góly. Lehovec. S Dubinou se vyměnil balón. Hledá nějakou tu cestu dopředu. A zatím ji nevidí, Teď se tam Procházka nabíhá do dobré pozice, ale balony dostává plochý na druhé straně. A teď snaha opět o křížnou přihrávku, která nevyšla, Dubinový balonek skočil na nohu. A Rakušané toho mohli využít, ale Pem opět nespracoval balonek a Češi můžou v poklidu opět rozehrát zadního autu. Na rozdíl od první poloviny zápasu se ta hra celkem uklidnila a přijde pomalejší. Ano, přijde to mi to úplně stejně, je to takové klidnější, což myslím, že bude svědčit spíše českému týmu, který se snaží o to udržení toho svého dvougolového vedení. Ale Rakušané se snaží něco vymyslet. Tady hned spod pera. Julian Pem. A to bylo nedržení vzdálenosti, to bude trestný roh proti českému týmu, ano. Jan Urbanec neměl 3 metry a hrál balonek. To je proti pravidlům a je to trestný roh. Bohužel, Rakušané mají další možnost do toho, aby snížili náskok českého týmu. Pak by byl rozdíl už jenom jednou. Tady vidíme 1-2, no to bylo tak 2 metry a 12 cm maximálně, to bohužel. Bernard Hajos se připravuje na to, aby rozehrál trestný roh. Opět jsou tam 3 Rakušané připravení, uvidíme, který bude střílet. Tak ujímá se toho hned první z nich, Matias Podpera, ale brankář Kouřimský teď dobře vyběhl. Ale Češi dobře zatlačili Rakušany na svoji polovinu ke svému kruhu a teď se snaží tam Jan Urbanec vybojovat balonek. To se mu nepovedlo. A Rakušany rozehrávají, dostávají se dokonce do kruhu, tam je hned Podpera a ten naštěstí trefuje pouze boční stranu branky. Takže Lehovec rozehraje zadní aut. A rozehrává přímo na hůl rakouského hráče Bindra, ale ten nakonec na sobě, ten dokonce z toho vytěžil nějaký ten balonek. Tady ještě vidíme jednou tu střelu do boční strany a teď byl další zákrok Kouřimského, který jste bohužel neviděli, ale naštěstí z toho nebyl gól, takže ještě další a další výkop, dobře, to tam hraje. Teď tak Kouření opět začali tlačit. A teď Češi do protiútoku, to jsou 3-1. Kindl, Procházka, je to gól! To byl opravdu krásný gól. Kdy tam Tomáš Procházka zaběhl a tečnul míč rovnou do branky. Ano, pro něj už to nebylo tak těžké, ale těžké dát gól. Ale skvělá kombinace, k tomu není co dodat. Podíváme se na to.
doleva, doprava, do branky. Jednoduché. A efekt. Tady na plochý ztratil balónek, ale z Grého za ně vybojoval opět zpět. Kindle se snažil dostat kolem Majera, ale ten se nenechal vzít. Majer teď vybojoval balonek a někdo dostane kartu. Žlutá karta pro Matyase Podperu, asi za nějaký předchozí faul na 2 minuty. Což pro rakouský tým není vůbec dobrý, jelikož už prohrává o 3 góly a potřeboval by to dotáhnout. Nebo v těch hráček není úplně nejlepší. No, 4 minuty dokonce, ještě mají čas, času je poměrně hodně, ale ve 4 se bude hrát špatně. Jakub Kindle rychle rozehrál. Na půl volného Bartu ten se snažil předvést něco jako před malou chvíli. A teď tam. A to bylo do položený hokejky, to bude karta pro Lukáše Plochého, žlutá karta na 2 minuty. Takže i Češi se zahrajou ve 4. A teď naštěstí Dominik AUT nespracoval balonek a Martin Hlas může rozehrát. Třeba 30 minut do konce. Češi by nemají kam spěchat. 3-gólové vedení je poměrně slušné. Teď Michal Bárta ztratil balonek, potom dohrál nohou balonek. Tady Dominik AUT snaží se najít Péma vepředu a našel ho dokonce takovou pomalou přihrávkou, ale nikdo tam tím nebyl. Pém a teď Pém naopak fauloval, dělal, že byl fauloval, ale nakonec faulovalo, on dostává žlutou na 2 minuty. To může třeba být celkem špatný pro český tým. On pro český úplně ne, ale tak. No, mám o jednoho hráči míň, budeme hrát jenom ve třech a ale kartu dostal Julián Pém z Rakouska, takže ale tak já jsem špatně viděla, kam to rozhodčí. Ano. Teď budou mít Rakušané teda dlouhý roh, tak Kouřímský to nestih. Daniel AUT rozehrává a snaží se dostat balonek dopředu na Dominika AUT svého bratra a to se mu povedlo a dokonce za cenu faulu od brankáře Kouřímského, takže Rakušané budou mít trestný roh. Bohužel náš komand zahrál platou a bude muset teď přičelit další možné šanci pro rakouský tým, aby tam dojdovat. Ano, tady spolupráce bratrů AUTových. Ano, vidíme, bylo tam jasné podražení. Jo. Můžeme být rádi, že rozhodčí nenařídil dokonce penaltu. Rozehrávají. Rozehrá bude Tobias Majer. Na hře je připraven Dominik AUT a jeho bratr Daniel AUT. Víme, na koho půjde balonek. Jde na Dominika, který nahrává na rozehrávače a ten Tobias Majer netrefuje bránu. Minuta a nějakých 50 vteřin do konce. Michal Bárta. Michal Bárta nenašel cestu a už Rakušané, kteří jsou ve 4, Češi jsou v 5. A teď po chybě Michala Bárty Rakušané snižují. Konkrétně Tobias Majer dává gól. Bohužel teď to byla chyba Michala Bárty. Špatná nahrávka. Rozdíl gólů jsou 2 a myslím, že minuta a čtvrt je ještě dost na to, aby rakouský tým dokázal dorovnat. Ano, času zejména v halovém hokeji, minuta strašně moc. Toto 2 klidně pomalu 3 góly si dají dát. To těší snad, pokud budou mít pevnou obranu, což teď zrovna úplně nemají, tak se jim to může povést, ale tak naštěstí Tomáš Procházka vše zachránil a můžou přijít Češi do protiúku. Tomáš Procházka proti brankářovi nahrává Kubu Kindlovi a ten, i když se tam krásně zkouzl, netrefí balónek. A Rakušané z toho ale rychle útočí, teď se hra přesunuje z jedné strany na druhou, Lindenthal. Nahrává na střed a tam nebyl faul. Nebo spíše byl on, ne od Rakušané, to českého hráče, takže Jakub Kindl může zautočit, to úplně nezlá. Máme jakých 30 vteřin do konce. Lindenthal nahrává na úplně volného Podperu.
Lindenthal opět u balónu. Ale nezvládl svoji pozici a plochý teď bude u míčku dříve, než Hanes podpera. Ano, teď Tobias Majer může zautočit. A byl toho faulován, ale získá balónek. Lukáš Plochý tam nevybírá, nedělal si žádné servítky a prostě ho složil na zem. A je konec zápasu, Češi vítězí nad rakouským týmem WAC 6-4 a po právu, myslím, že po právu, jsou ústují na třetím místě. Pro tu chvíli se z komentátorského stanoviště loučí Petr Vitrovský. TV, live broadcasting.